A ty si s kým? Oši. Já jsem klasicky s Luďou a... S Luďovským. O, oh, to byla hustá hustá. Loček. Chtěl bych, že nás rozpustili, co? Neměli jste si takhle rozpustili. Ukaž, jak se vidět své boko. Je rozhozený úplně jako jsem na tebe naštvaný. Štěpou, chceš dva na dvě? Ta Ondro, smrskni si ty nohy. Zeptej se tý hlasa, jaký jsou naši majenci. Ty si říkáš, dáme si, jak jsou... Vypni to, vypni to, ještě ho vypni. Půjdem tam hovora. Teď, ne, musím moci hubu. Nech toho ještě. Tyhle brejle. No a ten, co nám učí, a už je nefot. Má to, dá, má to tu roletu. Mám to značky, ale furt nikdo. Moje taška. Vlog. Kuřka, to je nápad. Připravte si vodit. Takže 10 minut jsme tam, jo? Co? 10 minut jsme tam. Já můžu. Teďka hodně ne. Musí to být protisk. Myslíš, že kdy já budu topit? Myslíš, že mám vypnout to video? Já taky. Co? Tak já ho vypnu. Když máš šipíš venkočky.